No samozřejmě čtvrtá D. No čtvrtá D, určitě. Tak čtvrtá D. A čtvrtá D. Čtvrtá D. No samozřejmě, čtvrtá D. Čtvrtá D. Čtvrtá D. No čtvrtá D, ne? Čtvrtá D. No čtvrtá D. Čtvrtá D. Jaké jsou podle vás vlastnosti naší třídy? Cílevědomý, ctižádostivý. Himmelherr Gott donen etr kruce skaleven, čelát kolína, nestát, nekoukat dělat. To je jako to, jak bych se na to teď díval. Jste velice milý. Schopnost naslouchat učiteli, poctivost, pracovitost. Pestré. Hlavně ukecanost. Taky máte hodně různých zájmů. Jako ne, že byste byli líní, ale ta aktivita směřuje zvláštním směrem. Ale jste hodně srdeční lidé. To zase jako... Vlastnosti, to se dá těžko učit. No, pracovití. Milá, vstřícná, ale neučí se. Líná, nezodpovědná, zábavná. Jste nezapometelní. Výborné, skvělé, vynikající, úžasné, velkolepé. Určitě. Otec vlastní, co víc. Důležitý je ten psychologický přístup. Já s ním mám dobré vztahy, mě nevadí. Že je herec. Seriózní kluk. No comment. No. On má dobrý appetite, chuť. Jo? Akční někdy až moc. A takový hodně, bych řekla, rád diskutuje. Moudrý muž. No, hodně žena. On vypadá jako pitomec. Ale když je mimo prostor třídy, tak se ukáže, že je to chytrý chlapec. Že to lenoch, to je jednotka lenivosti, pohodlnosti. No tak snaží se být přítulný někdy. Chytrý. Takový jako do školy se mu asi moc nechce. Škola ho nestresuje. Pohodář. Tak asi. Kdo je nebo byl váš idol? To Vondráčková. Oblíbený byl Traubenberg, každopádně. No, bych řekla, že asi Mirek. Rumcajs. Tak třeba Aneška. Jednoznačně Spejdula Hudvík. To se mi nikdy nelíbí. Mě tak valí ty oči, asi jako Ondra Kovalovský. Skřítek Rákosníček. Rákosníček. Simona. Simček. Kajínek. Máte ráda děti? Ježíš, fuj, ne. Kesějím. Spíš ne. Spíš, jestli vám nevadí. No tak patří do přírody. To je ten vztah. Nevadí mi. Já jsem v mládí choval křečky, takže ono je to podobné, ty malé zvířátka, takže... A občas? Asi ne. Děti, cizí děti. Když nejsou v mém bytě a nelezou po mně, tak mi nevadí. Těch se štítí. Ne. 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 Proč ne? Ano. No, samozřejmě. Když bych musel, tak asi jo. Musel bych se hodně nutit, jako k tomu. Já, samozřejmě. Musím. Jo. Asi jo. Jo, já šmakote to. Každou chvíli. Ovšem. Zabíjet. 4, 5. 5. 5. Ale na maturitě jedničkou. Řekněte prosím změnit 5. Newtonova zákona. Tak ty pátů je.
Víte, člověk se pořád učí. Já pořád říkám jenom 3, ale vidíte, jako už jste postoupili dál. Takže 5. fyzikální zákon, ten bude určitě něco v tom, že fyzika je moc krásná věda. Pátý zákon. To bude něco o té přitažlivosti, že? No, ale abych to už řekla jako definici, to už se mi asi nepovede. Pátý Newtonův zákon je těleso, když se vlastně pustí dolů, takže je přitahováno určitou silou, ale víc, což je vlastně ženská přitažlivost. To těžko. Já a matematika, technika, fyzika. Já jsem absolutně nepoznamenaná technickými předměty. No, fyzika mě nebaví. Už si ji nepamatuju. Písemky jsem vždy opisoval, jak to šlo. Jako. Tak to ne. Děvčatka, fyzika mi byla vzdálena. No některého možná jo, ale že zrovna 5. to asi ne. Jich je 5? Nevím. Znám Newtona, to je tak asi všechno. Bude tam vaše paní třídní? Budou obě, i Madary, i Vitringová. Ano.